zrada. Zrada, zrada. To je dobrý řek. Zrada. Chybí. Jo, prč je z práce. Nás radši redukci. Jako kaky boli trošku, viď? Jsi dobrý. Je v redukci. Teď jsem jenom chcel vyjazovat. Já zase budu víc, že na redukci. Než asi tam v tím sladíci. No, to je dobrý. Kdy, to musím ještě chlup soufnout. A jak to snad pojede na ručce. Svíňárna. Je svíňárna. Ti povím. Jo, no, teď to je asi moc. Snad se to skroutí. Urně. Tak, pojď. Tak. Tam. Jo. To tam odsvaklý. Tak. Teď nevím, jestli má dobře překlutou výběvu. No. Sem, tam. No. Hej, německy to neumím. Zkusím takhle. To je pamatuju. Tak.
tohohle prvního asi Zetor vlogu. Můžeme říkat Zetor vlogy. Já bych chtěl poděkovat Kamilovi Francovýmu, že zapůjčil zase GoPro. Říkal, že si to chci nějaký zkoušet. Točí nějaký ten fan vlog, Zetor vlog. Máme tady traktor Zetor Proxima, už jsem za 4. Jo, 41 s předkem. Říkal FTS, nějaká německá výroba, už nevím, co to je zač. To je nějaký 4-kubík. Nejde na pravou, už se dělali tandemový, myslím, 5-kubíky. Chce jako zahřít. A na tom, na internetu. Tak je to dobré, natlakuje. A dostane ten zbytek. Úplně ten na mě štve. Kašlem na to. Tak. Mohonovku. Tam vidím jedničku. Mohonu vyjedu. To tady, abych to tam... Tak. Ještě něco vyteklo, ale to už je jedno. Tak tady dám takovou vodu, bez jakoby dešťovka. Prší, jak to tam stýká. Ještě jak z vozu, zvek. Jako stýká voda. Močůvka, že jo. Tady se to tady drží. Vždycky občas vysaju. Už tam toho je jako hodně, relativně. Pak nám půjdeš. Tak. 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 Zaděláme tady tu díru. Říčkou. Tak. Tak. Pač uklidím. Ale předjel, pak s vozem. A ještě výběru. Tak. Tak. Budem vyrazit. Ještě ani nemám vymýšlený, kam to povezu. Redukci vyhodíme. Tak se otočím. Musí to být ničeho. Tady nezmrznu. Musí předek. Mě to tady nestrčilo. Že jenom je tam kubík. Čuza jedna. Opět tady zazmíká ledový okno.
miluji. Si zítra pozejtří si pojedu smykovat louky. Jsem si říkal, že pan Slovenský natočí nějaký ten Zetor vlog. Vlastně taky budeme zjistit, jsou Proximou. Máme ty polský smyky, ty 6 metry. Má si každý ten si smyky. Kdo je nemá, jenom kesá. A velký prokruž. Škoda, jaký vydáš, jaký ten Zetor vlog, spíš Deutschfahr vlog z práce. Doufám, že jaký jezdí s fekálem dneska, jaký natávačí. Taky odpustím to pozdravit. Samozřejmě chci taky pozdravit Medu, na ze třídy, že to je Jůl. Nesměl ani to pomenout, že na toho Jůla. Blbej. Stejně ten tady kousek přeskočí, až on to ani nebude vidět. Jaký blbej. Máme v rádi toho a to je důležitý, že jo. Mám, že taky něco děláš, se nebrcáš super do prdely. Tady v tom vašem zátvorku. Roma, tak masivo jde, jo. Nic nejde.
úplně v komodu. Teď to tady nezajebká, aby ti to tady čistí. Svou krízi, tak. Nějak tady to extrémně vymýšlet nebude, my to tam zastavím, pustím to. Trošku to natlakuje, to trošku letí. Tak si nic jiného vymýšlet nebudu. Abych nezapomněl, tak chci taky samozřejmě pozdravit pána Sochora. A že už brzo budeš mít toho Magnuma, kde už ti budeme konečně dokupy, abych se mohl někdy stavit. Jsme si zahybkali. Abych se mohl někdy stavit, už konečně povozit tom tvým Magnumoj, nebo Panteře. Na všech zátvorkách to jen tak nikdo nevidí. Nějakého Magnuma po Panteru. Tady největší postříkovač je SRA, polský postříkovač. Ne. Tady to tady se zná největší postříkovač. V okolí. Ke škodě. Oj. Ale stejně se není vidět, jak tam nemá rozprašovač. Jsem říkal, to je zbytečný, jak to vybrát rozprašovač. A já si radši jedničku. A jí dám trošku nějakou tu dávku. No dávku. Sice tomu vůbec dá říct dávka. Jste prázdný? To je fekále. Jste prázdnej. Vypadá ty moc prázdně. Ještě teďka chvilku zavřu. Stavíme. Nejde ráno, kvítnou nechci. Tak takuju. O, to bude prázdný. Jako prázdný. O, je prázdný. Tak. Jdeme na on. Tak. Tak. Otočíme. Jdeme maso eko. Jede pro dobytek. Co krásný hory u nás. Jak bych řekl pan Škoda. Alpy. U nás jsou Alpy. Jsme takto v Alpách. Tohle pana Škody. Oj. Tady to jsou naše české Alpy. Oj. To je pkalý zase. Ne, tam nepojde. Tam je kamen, ještě bych prorazil kolo. Tak já. Dělat kolo se mi nechce. Je vůbec se mi nechce. Je, tady nám to nějak. To jsou šumové, to tady nějaký rozepkaný. My známe udělat drážku tohle na úvodu, jo. A mě to tu cesty úplně vypláskl, jo. To je náš zátvor, to je naše kole. A to tady bude GPS-ka, ne GPS-ka, ale GPS-ka. Boli hnusko-obilná směs, tak nějak to je, ten název. No, hrách, jetel, nějaká ta travní směs
a ječmen, jo, ječmen. Tady bude. Ty, tady se to nějak zelená. Kurde. Kurde fix. Rusterus. Já pěr dole. Rychle pryč. No to bude ještě horší. Kurde, co se nám tady zelená? Kurde. Jak to zvodali? Zvednu ramena, je to tam úplně nejebká. Tady čistý. Kurde. Teď je to tady zelená. Jestli nemá co zelenat. Jo, tady to nemá nic jen letit se smíkem. Tady není co zarovnávat, kurde. To jen tak počkrápnout. Ty mám levičer tu asi. Ty vole, tam to je úplně zelený. Ty vole, se mi nelíbí. Radši jedeme na bridge. Že minulý týden, myslím, se nám koukali, tam je už 92 odběratelů. Jsem nějak nechtěloval, jestli něco přibylo. Dneska v poslední době. Křišťálový moravaný, no, bych pravdu řekl. Přetočený nějaký mám, ale musím je jakoby dát do timelapsu, že jo. Napsat k tomu nějaký ten komentář, jakoby. Ale jak to je práce na půl hodiny, že jo? Pak to dáš ještě na YouTube, to je ještě asi jak 10-20 minut. Podle toho, jak to bude fungovat. Jaký to funguje, jak se tomu chce. YouTube. Křišťálový moravaný nekončit, ještě pojedou, ještě tam mám asi kolik přiděli, tam mám přetočený. A ještě něco natočím. To doufám. Jinak, teďka co tam dělám, jo, už mám, ne, ještě budou jedny žně, ještě budou vlastně vlátit soby, bojový soby, to bych mohl natočit, a pak asi nějaký to vápnění znova. Co se týká křišťálových moravanů. Jinak. Ohledně nějakých dalších českých map nic nevíme. Ohledně jako československé mapy. Tam teďka je asi měsíc se autor neozval. Mluvit na Facebooku. Takže na ZD Kochárově. Nikým žádný příspěch nepřišel. Takže buď to každou chvilku věka vyjde, nebo na tom vůbec nedělá. Si vyber. Je to nebo druhý. No. Ne, že bych nějak jako chtěl Tomáše Ježíka, nebo jak se jmenuje, chtěl nějak jako nadávat nebo nějak tak. Ale jako leden už je pryč a máme tu duben. A mapa nikdy. Ne, ještě březen. Jo, ještě březen.
A mapa nikde. Ne, jsem se nějak zajeptal. Jak tu? To jsem dneska bral čistou tu hruzu. A ježišmarja. To bude zase jebunk. Jebunk. No. A jestli zatím nevypadá, aby se chtělo nějak padat. No. No, fajn, jestli teda už dneska počasí umoutří. Tam už pokal svítí sluníčko. Doufám, by to mohlo ještě přijít sem. Bych mohl zítra k večeru ještě cmikovat na chvilku. Potřebuji hodně nech tady zítra. Aby k tomu k sobotu hnedka lehce jen tak flákno nějaký ty vejmrdy. Tady bych to chtěl pojezdit zítra k večeru. Jestli bude počas, jestli nám dopřeje počas. Bude to tady suchý. U nás to schne rychle, relativně. Ale vypadá to, že asi k tomu večeru možná asi jako, nevím. Jestli už dneska něco ještě trošku oskne, už nebude pršet, tak by to bylo bomba lába lambára. Jo, bychom mohli teda zítra chvilku jezdit. Co nám to dovolí, podmínky, co nám to bych dovolí. A v sobotu bych to chtěl ráno dodělat. Abychom mohli vakušet do pryč. Takže v sobotu už jenom zase do pryč. To chtěl udělat, teď už to je o toho tady pokoj. Ať to tady zase stojí další týden. Já tady dělám jen přes víkend. Jo, jsem doma. Přes týden jsem fajn. Podej. Podej už jsem tu dvadicí. Když se vám ten farmou bude hlavně líbit a vy tam posílete ty lajky, subscribe, je to rublok, ne fanblok, je to rublok. Zde, teď nevím, co jsem řekl fanblok nebo je to rublok. Je to rubloky to jsou. Teda, měl bych tomu tak říkat. Já to stejně zapomenu a budu tomu říkat fanbloky. Jo, jak jsem říkal, chci tady dělat špiňárový konkurenci. Ach, jo, jo, jo. Přemýšlím, jestli bych někoho neměl ještě pozdrav. Jo, ptáka, pištoráka třeba. Tak, pištorák. No, to se jim koupé nebude. Kdyby na to nikdy koukal. Jo, bez to mě ví. Tady točí nějaký ty videa. Ty juhuty. Jo, asi dám asi dvojku tady. Mně nespadla. Nechci se mi vylejzat. Kulíní. Pojedeme lážo, plážo. Nejdu zvaně. No. To bych vám ještě řekl. To nevím. Kdyby nevím. Tak ji chci teda Paula pozdravit. Už po víze cíli. Doufám, že se to vůbec koukáš, Pavli. Ty havle jedem. A my už tam jí čeká díra. A je, že bude zase nějaký vejmrd. Vejmrding. Teda se proto ruší. No. Kdybych to asi ukončil, ten jsem farmblok. To asi bylo všechno. Já jsem fanblok. A tak příště a státu to osmíkování. Doufám, že to tady natáčí. Tím cípí střech.